Ves. Ten je v Don't Starve už od začátku a stejně jako April nemá moc dobrou pověst. Kdo hraje, ten jej miluje a kdo ho nehraje, ten jej zase nenávidí. Já jsem názorově něco mezi tím a dneska si povíme proč. Život může být pro někoho utrpení a to platí samozřejmě i pro Vese, který si vydělává jako pouliční mim v neznámém městě ve Francii. Jeho cílem bylo všechny rozesmát, i když to bylo na úkor jeho vlastního štěstí. Jeden den toho ale bylo moc. Ze začátku bylo všechno růžové, vydělal si totiž dost peněz na nákup svého oblíbeného jídla, ta ale nejlepší část z něj skončila na chodníku. Ale co, přece si dokáže vydělat na další, ne? Jeho pozornost pak zaujala holčička v okně, které bohužel vypadla z okna panenka. Jelikož měl dobré srdce, rozhodl se jí pomoci a nafukovacím balónkem za ní panenku poslal. Najednou nešťastně fouknul vítr a tím začala honička plná smůly. Číšník jej odhodil jídlem a začal jej sledovat pes. Ves naštěstí uniká a pejsek díky tomu zase našel svého pánička. Jak pronásledoval balonek dál, šňůra najednou praská a tím rozrušuje vrány, které měly spadeno na hnízdo vajíček. Ukázalo se ale, že ty zase patřily jiné ptačí rodince. Ves při dalším útěku je zastaven pánem, do kterého nechtěně narazil a tím jej odstrčil. V tu chvíli na něj dávají ruce stíny a společně s vrány je odtažen do jiného světa. Zůstává po něm panenka, která muže trošičku zaujme, neboli prodejce magických potřeb, který vždysi vyhrožoval Williamu Carterovi, protože mu nedokázal zaplatit. Ten se nyní může bezpečně vrátit domů a vrátit panenku své dceři. Co se už Ves bohužel ale nikdy nedozví, že jeho skutek s dobrým záměrem zařídil, že jedna rodinka nebyla navždy roztržena a holčička může nadále vyrůstat poblíž svého otce. Ves přichází do Konstantu ze 75 životy, 75 Hunger Barem a 75 Sanity. Jeho oblíbené jídlo je Fresh Fruit Crepes, které může uvařit jen várly z medu, zeleniny a másla. Jedná se totiž o to nejvzácnější jídlo ze hry a Vesovi přidá o 15 hangru navíc, což je mu úplně k ničemu, protože jídlo dává normálně 150 hangru. Smula co? Celkově se pro Vese nevyplatí ani vůbec vařit cokoliv, co by dávalo více jak 75 hangru. Nech žijí masový koule. Jelikož je Ves mim, tak ve hře vůbec nemluví, takže vám jako hráči o světě vůbec nic neřekne. A můžete se tak rozloučit s mluveným upozorněním, třeba na houndy či na bose. Co se týče jeho pasivních vlastností, tak ty jsou většinou negativní. Je odchozí damage redukován o 25%, takže celkově dává menší damage, ale zase zbraně o 25% déle vydrží. Tato redukce se ale netýká planár damage, takže ze zbraní, která ještě dává planár damage, bude Ves ještě silnější a bude s ním moci mlátit i o něco déle. Tuto redukci je také možné vykantrovat s Beefalem, protože s ordinary Beefalem a Warsedlem může dávat až 66 damage, zatímco s Dark Swordem necelých 51. Redukce zase neplatí na environmentální damage, jako je třeba na oheň nebo gunpowder. Co se týče samotného vybavení, tak z nástroje je Ves také o 25% méně efektivní, ale podobně jako u zbraní, vydrží o něco déle. Celkově to znamená, že obyčejné získávání surovin déle trvá. Je zde ale zase menší výhoda. Mezi nástroje, co vydrží déle, se počítají i různé stavky a pokud budete mlátit kladivem do stagehandu, tak využijete méně kladiv, protože jeden hit jim vezme méně durability. Je ale otázkou, jak vám tato výhoda pomůže. Tímto ale nekončíme. Ves je totiž náchylnější na teplo i zimu. Funguje to tak, že potřebuje mnohem více oblečení než ostatní postavy, aby dosáhl stejné protekce vůči zimě k létu. Po uspání se Ves i déle probouzí, takže bych Bergera mimo podzim určitě nedráždil a na Vese chodí i více houndů, s tím, že je budou více prioritizovat než ostatní hráče. Asi jej pejsci mají prostě rádi. To se ale nedá říci o bouřce, protože je dvakrát větší šance, že do Vese udeří blesk. Takže Aibral by měla být opět váš nejlepší kamarád. Na blesky můžeme použít ale i něco jiného. Ves má totiž rád balónky a s jejich hromádkou i začíná. Jedná se o nekonečnou hromadu nafukovacích balónků, ze kterých může nafukovat balónky různých typů a vlastností. Jejich nafouknutí navždy stojí 5 sanity a jak už je u balónku zvykem, časem se vyfouknou a to je znázorněno durabilitou. Když Ves balonek drží a dostane hit, tak je instinktivně pustí a každý balonek se dá prasknout obyčejným hitem a tím dá plošně 5 damage i nám i okolním hráčům. Pokud je poblíž balónku více, může vzniknout i řetězová reakce. Pokud hromádku ztratí, může si ji ze 4 vodních balónků vykraftit, ale pozor, trošku se u toho namočí. První tu máme obyčejný balónek, který nemá durabilitu a můžeme jej použít kamkoliv a kdykoliv odbouchnout. Za cenu 5 sanity si tak můžeme odložit 5 damage někam na později. A není limit, kolik takových balónků může být ve světě. Další tu máme speedy balónek, ten má durabilitu, protože se časem vyfukuje a poskytuje podle ní moment speed, když jej máme v ruce. Podle durability nám poskytne až 30%, případně až 0 moment speed. Navíc. Když jej zpívající durabilitou položíme, chtěně či nechtěně na zem, tak nám uletí. S tím, že se na mapě vytvoří značka, viditelná pro všechny hráče, po dobu cca 10 vteřin. Pokud jej necháme vyfouknout až do 0%, tak se pak chová úplně stejně jako obyčejný balónek. Trošku zábavnější tu pak máme party balónek.
Ten nám i ostatním hráčům po jeho prasknutí poskytne sanety podle počtu hráčů v okolí. Když jsme sami, dostaneme jen 4 sanety a se 4 hráči můžeme dostat až 16, což je maximum. Jelikož na fouknutí balonku stojí 5 sanety, tak se to pro jednoho hráče vyplatí jen v případě, že si chceme nechat sanety odloženou ve světě na později. Party balonek se dá sice stakovat, pak nám při prasknutí dá samozřejmě i větší damage. Bez může s balonkou kraftit i nějaké to oblečení. První je to nafokovací vesta, která nás chrání proti utopení v oceánu. Věci z nás sice pořád vypadnou a zůstaneme stále mokrý, ale chrání nás hlavně proti health penalty a po použití vesty vždy praskne a tím dostaneme 5 damage. Ten dostaneme, i když vestu máme na sobě a necháme ji vyfouknout na 0%. Vesta vydrží celý den, neboli 8 minut, a vesta praskne, i když dostaneme damage. Posledním předmětem je balonková čepice. Ta nám dává sanety v počtu 1,33 za minutu, což už je prostě smutný, ale využití má i lepší. Dává nám totiž 20% protekci proti dešti a poskytuje nám imunitu vůči blesku. Čepice vydrží celý den a po prasknutí nám dá opět 5 damage, pokud ji máme na sobě, a také praskne, i pokud dostaneme damage. Celkově bych řekl, že vybavení od Vese není vůbec špatné. Moment speed balonky mohou dost pomoci v začátcích, protože je mohou použít i ostatní hráči. Co se týče vesty, tak je velmi situační, ale hodit se jistě může. Můžeme ji využít i podobně jako gunpowder. Položíme ji co v největším počtu na zem a na dálku můžeme odpálit. Můžeme si tak třeba pomoci u některých bosů, kteří se moc nehýbou, s tím, že každá vesta může být 5 damage navíc a nejedná se o výbuch, takže to neničí ani okolní struktury. Čepice je skvělá, pokud nemáme eyebrelu, a pokud potřebujeme sanety na později, můžeme si nafouknout do balonku s tím, že jsou lepší, pokud máme v okolí další hráče. Damage balonky můžeme kraftit do nekonečna a můžeme pomocí nich udělat fakt velkou paseku, pokud jich máme fakt opravdu velké množství. Neřekl bych ale, že je Vesta nejhorší postava. Jenom nemusí být čistě pro vás. Pro některé hráče, kteří mají rádi opravdu těžkou obtížnost, může být Vesta perfektní. Všechno je totiž těžší a otestuje to vaše schopnosti a to, jak se umíte přizpůsobit podmínkám. To, že máme jen 75 sanety, může být super, protože pak může snadno farmit Nightmare Fuel přes kraftění balonku a může tím snadno i counterovat Lightman. S menším poškozením souboje prakticky trvají déle a tím máme ale více prostor na chyby. Jinak se vlastně nic nemění. Já osobně jsem zvědavý, jaký bude mít strom dovedností a potom se k Vesovi mile rád vrátím. Děkuji vám všem za zhlédnutí a ahoj.